Takže já vás tady zdravím tohle nového videa. Dneska si tady ukážeme Boberosovo pokoj novej. Který teďkom se přestěhovali totiž, takže máme tady nový pokoj. Tady je vchod. Dveře velký. Tady máme větrák. Obří. Tady máme takovou skříň. Tady dveře, skříň. Tady máme další poličku. Takovou poličku. Moji aktovku. Židli tady má. Nějaký auto. Nějaké další věci. No. Tam mám další Lego. Nějaký auta. Nějaký Lego zase. Koukejte tu krásu. Když máš tady, tohleto, tak ale. Dobrá věc, vidíte. Čumíte úplně. Pokémony máme tady. Traktor Tom, třeba nějaké zvířata. Takovou poličku. Tady máme MX GP 2024 plagát. V obří skříně. Takový až na strop. Lego. Skin. Tady máme třeba například moji šatovku. Jako poličku. Svítící medvídka.